Horká zóna je všechno, kde lítá víc letadel, hodně železa ve vzduchu, pak můžou být ostrý vzlety. Většinou se jedná o letouny, které prostě nekomunikují. Předpokládá se to nejhorší, samozřejmě ten nejhorší scénář. Měli jsme odstřílené rakety, bomby odházené. Ostrý nebo nějaký? Ostrý samozřejmě. Úžasný leta, kdy opravdu člověk se posune, najednou je za relativně krátkou dobu prostě na té střelnici a opravdu z něj něco padá. Bylo to úžasný období. Před zahájením výcviku na Gripenu chodí do Švédska na centrifugu. To je takový velký kolotoč, 9G, 15 sekund. Nebudu říkat, že mě neovlivnily i letecký záběry. Natočený v hollywoodském stylu, tak to byl samozřejmě film Top Gun. Vítám vás u nového leteckého podcastu. Dnes tady se mnou sedí pilot stíhacího letounu JAS-39 Gripen a akrobat ze skupiny Flying Bulls, kapitán Jan Tvrdík. Ahoj Honzo, díky, že jsi přišel. Ahoj Rostěho, zdravím diváky. Úplně první věc, jaká je nejčastější otázka, na kterou se ti lidi ptají, když se dozvědí, že jsi armádní pilot? Ještě na škole, třeba těsně po gimplu, to byla otázka, jestli už lítám. A už lítáš? Už lítám. A ty otázky jsou různý, někdy dost srandovní, ale většinou se lidi ptají, jaký to je lítat na stíhačce. A všechny otázky s tím související, no, že jaký je Gripen, případně jaká byla Alka předtím, jaký byl Albatros, kolik mám nalítáno, kolik nalítám za rok, když řeknu, že to je něco kolem 100 hodin, tak lidi si říkají, že to je málo. Což je taková 100 hodin. Složitá odpověď potom jim vysvětlovat, že opravdu oproti nějakému dopravnímu pilotovi třeba máme méně hodin, ale za to jsou, řekněme, výživnější. Do toho musíme plnit různý ještě jiný výcviky. Takže to jsou takové nejčastější otázky. No. 211. Taktická letka, tak jste označený a jste bázovaný v Čáslavi. Ano, v Čáslavi. Ty tam taky žiješ poblíž někde? Momentálně je ze mě Čáslovák a jinak rodil Liberečák, nicméně teď koncem trvalým pobytem v Čáslavi. A jak se žije v Čáslavi? V Čáslavi se žije pomalu. Tam čas utíká hrozně pomalu, dá se říct. Já jsem předtím žil i v Náměšti nějaký čas, asi 3 roky. Je to tak srovnatelný, byť ta Čáslav je větší. Zeptal bych se tě, jak tam trávíš volný čas, ale otázka je, jestli vůbec nějaký volný čas máš. Samozřejmě nějaký volný čas mám, ale dá se říct, že co mi zbyde, tak trávím nějakýma mými koníčky, který samozřejmě taky mám, zejména sport nějaký, takže se jmenuji běhání kolů a případně nějakému samostudiu a tak dále, takže jako hrozně mám co dělat a nicméně ta Čáslav pro rodilýho Liberečáka je trošku malá, i když Liberec není žádný velkoměsto, ale... Je to v Čáslavě rádi uslyšej. A ty to máš kousek teda do práce? Já to mám kousek, no. Chodíš pěšky na kole autem? Přiznám se, že většinou jsem línej a jedu autem, ale jezdím občas i na kole, někdy jdu pěšky. Já se tady vrátím k jednomu rozhovoru, který si dával. A to v roce 2016 si říkal, že sníš o pilotování Gripenu. Dnes teda máme rok 2020. Kolik máš prosněných hodin? Ten rozhovor byl dělaný v čase zrovna, kdy jsem byl teda předvybraný na Gripena. Výcvik vlastně na Gripena jsem absolvoval na podzim, řekněme od léta do podzima v roce 2016. Opravdu ten můj největší sen a ta meta, kterou jsem chtěl dosáhnout v armádě, tak byl Gripen. Což je v podstatě, dá se říct, meta, řekněme, všech vojenských pilotů, alespoň většiny. Samozřejmě výjimky potvrzují toto pravidlo. Nicméně pro mě to byl Gripen a jsem velmi rád, že teda na něm můžu lítat teďkon a těch vysněných hodin bude někde mezi 350 a 400 teďkon. Nemám to přesně spočítaný, ale jak říkám, odpovídá to zhruba tomu náletu 100 hodin za rok, což je v podstatě průměrný, řekněme, evropský nálet každého vojenského pilota. Ty jsi v tom rozhovoru popisoval ještě svoje další sny. Jenom tady připomenu, mluvil jsi, že by si se chtěl proletět na MIGu 21, F-16, Su-27 nebo nějaký historický letadlo. Podařilo se ti něco z toho splnit od roku 2016? Abych byl upřímný, tak od roku 2016 jsem téměř na nic jiného neměl čas, než na to, abych teda zodpovědně plnil úkoly v armádě a zároveň ve skupině. Takže z tady těch snů jsem musel trošku upustit a dá se říct, že od té doby jsem se nikam neposunul, kromě toho Gripena teda a té skupiny. A co se týče těch dalších výčtů těch letadel, co jsem zmiňoval, tak to by bylo jako hezký se na tom svíst, ale
To se mi pochopitelně asi nepodaří. Nicméně svezl jsem se teda, když u nás byla texaská národní garda s letouny F-16, na základně máme nastavenou takovou spolupráci s nimi, tak se mi podařilo dostat se do Sparky F-16, a takže možná ta F-16 se mi splnila. No. A co se týče těch dalších letadel, tak jestli se kdy přeškolím na nějaký sučko, tak to možná bude akrobatický letoun typu Su-29, který teď momentálně se opět zprovozňuje v Aeroklubu České republiky a na něj se těším. Ale asi na vojenskou mašinu typu Suchoj se asi nepřeškolím nikdy. Nicméně ještě k tomu řeknu jenom, že v podstatě i jak se člověk tak nějak mění, jeho názory se měnějí. Vím, že pro mě teď momentálně lítat v té armádě a věnovat se tomu skupinovému lítání akrobatickému na tom letounu, teda Extreme R42, tak je pro mě dost a dost a ani to nějak už nemám potřebu jako rozšiřovat momentálně, protože je toho tolik, že jen tak pro radost, abych si šel ještě zalítat a přeškolit se na nějaký jiný typy, tak teď na to prostě není čas. Ve vojenském důchodu budu mít co dělat jako, a budu si ty sny plnit dál, ale zatím ne. Tak mi přijde, že máš relativně dost času na to, aby jsi splnil nějaký další sny. Prozradíš, kolik ti je? Mně je takon 35. A kdy jsi dostal na Gripena? Na Gripena jsem se přeškolil, když mi bylo 31 let. Pilot vojenského letadla se nemůže stát nikdo jiný než absolvent pilotního oboru na Univerzitě obrany. Až na výjimky. Úplně nejčastější otázka, kterou posílali diváci, byla, jak se stát vlastně pilotem Gripenu, armádním pilotem. Já už jsem to tady částečně nakousnul. V podstatě ta nejběžnější cesta je ta, že člověk se přihlásí teda na Univerzitu obrany v Brně, kde teda si vybere obor pilot vojenského letadla. Skrze tu školu, během který absolvuje nějaký základní výcvik v Centru leteckého výcviku v Pardubicích na Zlínu 142, a na tom v podstatě absolvuje základy akrobacie, základy navigace, přístrojové lítání. Ty letouny jsou vybavené přístrojově velmi dobře. A dále na základě tady toho výcviku je v podstatě ten pilot, žák, student ohodnocen jak za tu část leteckého výcviku. Následně se k tomu přidává i výsledky z toho studia během té školy. A když se tady ty věci na konci studia porovnají, ten letecký výcvik a ty studijní výsledky, tak těm pilotům jsou nabízeny místa podle personálních požadavků momentálních jako armády. Většinou se volí mezi rychlými letouny, to znamená, dřív to byl Albatros, Alka a Gripen, teď už vlastně Albatrosy v armádě přímo nejsou, nicméně v centru leteckého výcviku se na nich pořád výcvik lítá. Nebo dopravní letouny, ať už to je Airbus, 410 nebo CASA. Nicméně pro všechny tady ty tři typy zase vede postupná cesta přes 410, která je v celovečku, anebo vrtulníky. Na co ten člověk půjde? To si vybíráš sám? To se jako přihlásí, že tam je nějaký obor, stíhací pilot nebo právě pilot helikoptéry? Právě že ne, že člověk je, jakým způsobem to může ovlnit, tak je to, jak se snaží během toho výcviku a jak mu to v podstatě jde. Něco může ovlnit, něco nemůže, prostě nikdo hold nemá třeba vlohy na akrobaci, řekněme, potřebuje třeba víc hodin, ale tam bohužel je to třeba teda jakoby ty lidi dostřídit během třeba nějakých 55 hodin základního výcviku a tam už se v podstatě vidí, jak kdo bude schopný rychle se učit, jak v podstatě cítí to letadlo pod zadkem, jak se říká. Někdo taky třeba ty vlohy má, je velmi dobrý, je vysoce hodnocený v tom leteckém výcviku a jsou mu nabídnuty proudový typy, ale on prostě má sen o tom, že bude lítat Sokola, záchranného, vojenskou záchranku, nebo že půjde cestou dopravního pilota a chce pilotovat Airbus, tak se toho v podstatě toho svého místa jakoby vzdá. Podle toho, co říkáš, tak mi z toho úplně nevyplývá, že by tam byla nějaká velká extra konkurence. Jako zájem o ten obor, co vím, tak byl vždycky enormní. Nemám žádný čísla teďkon, jak to je teďkon, ale v podstatě, když jsem se hlásil já v tom roce 2004, tak z nás bylo v ročníku asi 10 nebo 11. Se hlásilo třeba 300 lidí, co vím. Takhle. Z toho 100 lidí udělalo prostě přijímačky a z toho třeba jenom 50% prošlo zdravotníma. Jo? Takže střílím to jako od boku, ale opravdu jako tam byl velký filtr. Když jsme byli ještě u té školy, je tam na té škole Univerzita obrany, je tam ještě něco specifického oproti jiným školám? Určitě tam jsou velmi zajímavé
učitelé, docenti, profesoři, kteří jsou špičkou v oborech aerodynamika, mechanika letů, ta katedra raketové techniky a motory. Velmi, velmi kvalitní jako výuka, co se týče těch leteckých oborů. Samozřejmě stává se z vás voják z povolání. Kdybych se měl znova rozhodovat, kam půjdu teďkon, když to hodnotím zpětně, tak já bych šel znova a vůbec mi nevadilo, že jsem se vzdal části té, řekněme, nějaké svobody mladého člověka. Mě to za to stálo. No. A myslím si, že takhle to mají všichni kolegové, kteří jsou ode mě z ročníků, prostě i starší, mladší. Co byl takový ten první impuls, který tě nasměroval? Tak samozřejmě vždycky jsem se otočil za letadlem. Otázka za jakým? Čím víc, no většinou proudový. A samozřejmě, že to, co mi rozbušilo srdce vždycky, a zejména na leteckých dnech, který vlastně v 90. letech se začaly jako hojně konat, tak tam jsem měl teda štěstí, že mě můj otec bral na letecký dny, takže tam jsem asi poprvé k tomu tak nějak čichnul. Nebudu říkat, že mě neovlivnily i letecký záběry letadel, což v toho času v podstatě, kde jste mohl vidět letecký záběry, opravdu, které jsou natočený v hollywoodském stylu, tak to byl samozřejmě film Top Gun. Ale ty mi to normálně tady budeš pozit. Hele, poznámka Top Gun, zeptat se. No, já bych asi k tomu řekl to, že v dnešní době je samozřejmě běžný YouTube a opravdu těch leteckých videí, ať už akrobatických, plachtařských, prostě a dopravní letadla, prostě jsou neskutečný záběry, co dneska člověk může sledovat z různých úhlů pohledu a kvalitní záběry, který v podstatě je schopný natočit každý amatér. Kdyby dneska mi bylo 20 let míň a zase jsem se rozhodoval, tak samozřejmě to nebude Top Gun, co mě ovlivnil, ale bude to v podstatě bude to Top Gun 2. Top Gun 2, anebo jakýkoliv letecký záběr, úžasný, ať už natočený z země, prostě. Tenkrát hold první letadla, který jsem viděl na filmovém plátně, tak byl film Top Gun a v neposlední řadě teda jsem ještě nějak zamiloval do lepení modelů, takže jsem lepil nějakých 6 let modely, no, což mi vydrželo, řekněme tak, do 10, do 11 let a pak už na to nebylo tolik času, ale a máš nějaký do dneška schovaný? No, to je dobrá otázka. Jestli jo, tak nevím kde. Ale obávám se, že jsem o ně někde v rámci 2-3 stěhování, nějaký který jsem sestřel absolvoval, tak asi nějaký sestřel a ubytování. Bohužel, no, asi už nebylo místo v krabici. Už bych je nenašel. Jak dlouho trvá ten výcvik nebo ta škola od doby, kdy nastoupíš na tu univerzitu, do doby, než si sedneš na nějaký solo do jakéhokoliv vojenského letadla? Od doby, kdy jsem se přihlásil na Univerzitu obrany, tak v podstatě do 4 let jsem seděl v kokpitu L-39. Řekněme, že za další měsíc, dva jsem byl schopný s letounem L-39 vzletět, přistát a udělat nějakou základní akrobaci. Takže pro někoho by třeba to mohlo znamenat, že výcvik je hotový za, řekněme, čistýho času lítání pár měsíců. Ono to tak v podstatě je. Ale na to je samozřejmě nabalená nějaká teorie. Užívat letadlo, jako vzletě přistát, to je úplně ten největší základ. Ale když člověk má tu techniku používat takticky, tak to je opravdu na díl a už to je na léta. Ty jsi tady jmenoval několik typů letadel, kterým jsi prošel. Jaký byl ten postup až k tomu Gripenu? Já jsem teda začal na těch proudových typech Albatrosem L-39C. Zhruba 2 roky jsem lítal v centru leteckého výcviku. Následně jsem se přesunul do Náměště pod tehdejší 222. letku. Ta letka byla zaměřená teda na air to ground, to znamená v podstatě výcvik ve střelbách a blízkou pozemní podporu, součinnost s letovými návodčími a spoustu munice, když to tak řeknu, co ten mladý pilot si byl schopný na tom letounu Albatros L-39ZA odházet. Měli jsme odstřílené rakety, bomby odházené. Ostrý nebo nějaký? Ostrý samozřejmě. Střelbu z kanonu GH-23. Byly to úžasné léta, kdy opravdu člověk se posune najednou z toho tréninkového letu a nácviku jenom suchých, takzvaných suchých stečí, bez mačkání triggerů prostě a najednou je za relativně krátkou dobu prostě na té střelnici a opravdu z něj něco padá a je to velký posun v roli, teda v životě toho vojenského pilota. Bylo to úžasný období.
Bohužel dneska letouny teda L39ZA už jim časově hold odzvonilo a už tady ten zážitek dnešní mladí piloti nemají a samozřejmě stejnou roli jsou schopní zastoupit Alky. Ale já jsem teda stihl tu náměšť, tam jsem byl zhruba 3 roky a potom v roce 2013 bylo rozhodnuto o sjednocení v podstatě pod jednu základnu, což byla Čáslav a je dneška, tak jsme se přesunuli do Čáslavy, od té doby je ze mě teda Čáslavák, kde jsem se dále posouval teda na letoun L159 Alka a následně na Gripen. Mě trvalo od roku 2004, od vstupu do armády a zahájení studia Univerzity obrany, dá se říct 10-11 let, než jsem se přeškolil na Gripena. Takovýhle vývoj je u všech pilotů, že si sednou, když to řeknu, třeba do L159 nejdřív a pak až do Gripenu, nebo někdo jde rovnou do Gripenu? Zatím to je tak nastavený, že v podstatě ten letoun Alka měl mimo jiné role plnit i roli právě jakoby pokročilýho letounu, hlavně z hlediska systémů, a už má v podstatě head-up, má radar. Takže to jsou takové docela nezbytné věci, které by měl ten pilot už jakoby umět. Jaký je rozdíl pro tebe jako pro pilota L159 a Gripen? Co se týče pilotáže, co se týče vybavení, co všechno se musíš naučit novýho? Asi úplně nejzákladnější rozdíl je teda Gripen má flight control systém fly-by-wire, to znamená, že opravdu je tam jenom nějaký styk, kterým dáváte povely tomu flight control systému, což je soustava několika počítačů, a on si pohyby těch jednotlivých funkčních ploch řídí v podstatě sám. Ale samozřejmě to není jen tak, ten je takhle prostě vymyšlený, aby opravdu ten pilot se mohl věnovat té taktické situaci v tom vzdušném boji, aby, dá se říct, že v podstatě nemusí koukat vůbec na budíky, kouká prostě jenom potom svým nepříteli a tě hlavou dolů prostě zrovna stoupe někde po vertikále nahoru, a kritický fáze letu, ke kterým by během toho došlo, tak ho na to upozorní prostě nějakým varovným signálem, že už třeba ztrácí rychlost jako s nějakou predikcí, to znamená, že když už prostě opravdu letíte kolmo nahoru, věnujete se jenom tomu svým nepříteli vizuálním pohledem, tak včas to letadlo vás upozorní na to, že za nějaký čas krátkej dojde k tomu, že byste mohl ztratit rychlost, tak vy se tomu jenom prostě podřídíte. A to už je prostě úplně jiná filozofie toho letadla. Alka tady to samozřejmě nemá. Tam to řízení bylo ještě, řekněme, o nějaký level jinde než Albatros, ze kterého to letadlo vlastně přímo vychází. Tam už jsou hydraulické boostry, pro někoho příjemný, pro někoho ne. V podstatě vy tam necítíte síly, v řízení jsou vlastně při všech režimech letu stejný. U toho Albatrosu jste to cítili, protože to bylo napřímo prostě táhlama. Samozřejmě u toho Gripenu je ještě ten systém, co se týče radarů, a vůbec ta informace, co vám ten letoun podává formou těch displejů, tak o taktické situaci taky úplně někde jinde než na Alce. Ten letoun, byť třeba má Alka téměř podobný jakoby omezení maximální na teda přetížení, tak ten Gripen je typický tím, že teda ten rychlej nárůst těch G-ček je schopný vyrobit opravdu ze své kategorie letounů skoro jakoby nejrychlejc, a hlavně s tou Alkou je to obrovský rozdíl. Takže tam je podmínka, že v podstatě piloti, kteří se jdou přeškolit na Gripena, tak ještě před samotným výcvikem, před zahájením výcviku na Gripenu, chodí do Švédska na centrifugu. To je takový velký kolotoč, kde opravdu poprvé zakusíte vlastně, jak bojovat proti velkým a dlouhotrvajícím G-čkům. Což bylo hodně nepříjemný, byla to zajímavá zkušenost, a samozřejmě zatím všichni to zvládli, nikdo na tom nevypadnul, protože i to by mohl být jako kritický moment toho výběrového řízení, kdy prostě pilot jako nezvládne tu centrifugu. Dá se to naučit. Člověk proti tomu má nějaké jako vlohy, někdo větší, někdo menší, ale opravdu těma aktivníma manévrama, takzvanýma anti-G, kdy zatínáte s nějaký svaly prostě partie, tak abyste zabraňovali městnání té krve v těch dolních partiích, plus samozřejmě máte ještě anti-G kalhoty, které vám taky něco pomůžou v tom boji. Zkoušeli na nás 9G po dobu 15 sekund. To byl takový vlastně jakoby finální test, jestli projdem. Takže 9G, 15 sekund s rapid onsetem, to znamená s tím rychlým nárůstem. Takže i to se trénuje v začátcích toho výcviku a jsou tam opravdu přímo cvičení, kdy ten pilot nejdřív teda s instruktorem si může vyzkoušet takovouhle nálož G-ček přímo u země při nízkém letu,
a tak, aby nabil sebe důvěru, že to prostě zvládne, protože v tom letadle je to úplně, úplně něco jiného, než na té centrifuze. Takže to se trénuje a bez toho by to ten člověk nemohl pokračovat dál. Zkus mi teda říct obyčejný den hotovostního pilota. Řekni mi jako vůbec, co to je hotovostní pilot? Hotovostní pilot je pilot, který je natolik vycvičen, teda je schopen ovládat to letadlo teda ve všech nějakých režimech, hlavně v tom air-to-air, to znamená, že prošel výcvikem tak, aby byl schopný zakročit proti letadlu, aby věděl, jak s ním má komunikovat. Má prakticky protrénovaný, samozřejmě simulovaně, všechny případy, jak letoun vyhnout strati, který třeba letí někam do zakázaného prostoru nebo nekomunikuje. Takže veškeré procedury s tím spojený, s ohledem na to, jestli momentálně vede tu dvojici třeba, musí být samozřejmě vycvičen v té roli vedoucího dvojice. Takže takhle, když dosáhne tady toho stádia, tak po takovém celá komplexním přezkoušení, kdy se mu měří teda i opravdu jakoby cvičně poplach v podstatě, jestli je schopný vzletět do 15 minut, což je takový standardní čas. Prostě kdy vám to písknou takzvaně, tak vy musíte doběhnout v oblíce, doběhnout do letadla, nahodit ho, pojíždět na dráhu, vzletět. Tak je to samozřejmě, to stíháme mnohem, mnohem dřív. Ale a co to je mnohem dřív? Pokud to není zrovna ten signál někdy v noci, kdy se to třeba malinko samozřejmě natáhne tím, že třeba máte sunaný boty a abyste si udělal pohodlí, takže si musíte prostě ještě oblíct boty a tak dále. Normálně bych řekl, že tak do 10. minuty většina odstartuje, pokud není závora na letounu, je tam samozřejmě záložní letoun ještě připraven. Nicméně do těch 10 minut standardně a do těch 15 opravdu už pak zkušený pilot v podstatě v noci je schopný vzletět úplně bez problémů. Sice jako asi nestíneš teda dotiček, kafe vystydne, to, ale právě musí člověk přizpůsobit ten svůj denní režim i tu stravu tak, aby v podstatě, a máme i konzultace, co se týče jakoby upravování jídelníčku, aby si třeba opravdu posunul ty časy těch jídel, aby klidně i na večer si dal něco, co obsahuje cukry. Hold taková dietní chyba, ale ono se to pak může hodit ten cukr v krvi, prostě když pak jako najednou vám to někdo pískne a musíte prostě letět. No. Dobrá, a zkus mi teďko popsat takový tvůj den, vlastně od toho, jak přijdeš do práce, co musíš jako provést na nějaké jako úkony, se musíš někde nahlásit. Tak, když teda přebírám hotovost od předchozích dvou kolegů, tak jsou procedury, které musíme splnit, tak aby jsme si předali tu službu. Po dokonání všech tady těch procedur, příprav, řekneme s klukama, přebírám, předávám, dojde k fyzickému převzetí vlastně té hotovosti. S ohledem na to, že teda už máme opravdu výbavu na svých místech, vejškovou výstroj, což je teda ten oblek vejškovej, respektive ty antigé kaloty, vesta, helma. A to máte po celou dobu? To máme no, nemáme to na sobě, to máme na vešácích, jinak jsme. Pokud je teda ten status připravenosti 15 minut, tak v podstatě nejste jakoby oblečený, kromě svých kombinézy samozřejmě, bot a tak dále. Potom, když by se snižoval ten z jakýhokoliv důvodu, tak vám můžou písknout prostě nějaký nižší čas a vy v podstatě zaujímáte třeba 10 minutou hotovost, to znamená, že už jste v podstatě připravený v letadle na rádiu a čekáte na další pokyny, pak jste schopný odletět do dalších 4-5 minut v podstatě. Nicméně vrátím se k tomu předávání té služby. Následně teda, kdyby jsme neměli žádný tréninkový let, což je běžná procedura, že v podstatě je dobrý pro to pilota, když aspoň jednou až dvakrát denně v té službě letí. Taková je běžná praxe i u nás, že prostě jednou až dvakrát denně ty piloti letí v té službě. Trénujou vzdušný boj, navedení, na kolegy třeba z 212. letky, klidně i na alky. Jsou tam domluvené spolupráce, kdy prostě lítáme i proti s kolegy, který vlastně se účastní normální letové akce. To znamená, že kromě těch hotovostních letadel, tam opravdu tý část hlavy na té stojance jsou i další letouny, který plní výcvik. A s nima se třeba lítá spolupráce klidně 2 na 4, 4 na 4 letouny nebo 2 na 2. Všechno, co prostě je potřeba trénovat v rámci toho, aby jsme se posunuli dál v tom výcviku, aby jsme byli schopní čelit nějaký hrozbě. Máte teda jako službu 24 hodin? 24 hodin. Samozřejmě, že i během toho pak můžou být ostrý vzlety, nebo ty poplachy bývají mnohem častěji než samotný ostrý vzlety, ale většinou, řekněme, skončí prostě tím zaujetím té 10-minutové připravenosti.
a následně pak čekáme a většinou se jedná o letouny, který prostě nekomunikují. Velmi často dojde k tomu, že oni navážou spojení a nás v podstatě jakoby stáhnou zase zpátky do toho stavu připravenosti 15 minut. Takže se zase z toho letadla vypakujeme a jdeme zpátky na barák, stýkneme se. No jinak teda samozřejmě každý let, jak jsem říkal, tréninkový 1-2, tak k tomu předchází samozřejmě detailní briefing, minimálně v trvání třeba minimálně hodinu, pak teda samotný let má třeba hodinu i víc a následně potom díky tomu systému, který umožňuje teda, vypadá to jak počítačová hra, vidíte tam o každém pohybu toho pilota, co zmáčkl, v 3D vizualizaci si prohlídnete prostě, jak jste bojoval, kde byly vaše chyby vlastně. Je tam vidět prostě každá střela, která z vás vyjde, cvičná samozřejmě. Jste schopný evaluovat i ty zbraňový systémy, který jste použil a to trvá v podstatě další hodinu, klidně až 2 hodiny, když se jedná o nějakou spolupráci potom, ať už s Alkama nebo s dalšíma Gripenama. Pak se připravujete zase další hodinu třeba na druhý let a celý se to opakuje, takže opravdu, když jako lítáte, tak z toho máte klidně 10 hodin v kuse, kdy prostě jako něco děláte. A pak zdánlivě teda jako třeba neděláte nic, ale ono to tak úplně není, protože samozřejmě musíte vyhodnocovat počasí. Máme tam systémy, které nám umožňují monitorovat jakoby situaci vzdušního prostoru nad Českou republikou, samozřejmě nad Evropou. V podstatě bdíme nad těma systémama, aby nás nic jakoby nepřekvapilo ve smyslu, že bychom čekali jenom na signál a utíkali do letadla, tak samozřejmě každý proaktivně bdí nad těma systémama, aby prostě byl o krok napřed. A máš za sebou nějaké ostré starty? Mám. Dokázal bys si říct aspoň, jaký typ ostrého startu to třeba byl? Nebo kolik jich je, jako jestli se ty ostré starty počítají řádově jeden za měsíc? To jsou takový návaly vždycky, jo. Někdy toho je víc, někdy míň. Opravdu těch signálů, který nás vlastně jakoby nám snížejí ten status připravenosti třeba na těch 10 minut, tak těch je opravdu hodně. To se děje, řekněme, jednou, dvakrát za měsíc, někdy i častěji. A většina z nich je odvolaná po tom, co v podstatě zaujmeme. Už jsme v podstatě připravení jako v tom letadle a už dokonce pomine takový to není nechuť, ale to je prostě to nejhorší v podstatě, co je, tak když prostě musíte se oblíknout a doběhnout a bezchybně, vzít si všechno sebou, doběhnout do toho letadla, pak už vlastně vám je to jedno, pak už chcete letět, jako jo, pak i člověk, když náhodou prostě v noci je nějaký takový jako neúplně bdí a je takový třeba, že si tam klimbnul, tak opravdu v ten moment už je dávno probuzený a už chce letět, ale oni vám to zrušejí, no tak protože třeba ten na to navázal. Nicméně ty samotný ostrý vzlety, kdy teda opravdu jako vás zvednou, tak zase není žádný univerzální číslo, ale řekněme jednou za 2-3 měsíce, někdy i častěji, opravdu nedokážu říct. Souvisí to samozřejmě s hustotou leteckého provozu, který teď momentálně třeba v souvislosti s covidem není zas tak hustý, ale i tak překvapivě bylo několik za poslední měsíc, dva prostě několik zajímavých jako plachů. Takže ale nedá se říct, že to je jako nějaká úplná jako vzácnost, že by se prostě na street start čekalo rok nebo dva u toho pilota? Může být, ale v podstatě vy si to hlavně nějak to neulivníte, jo? Takže v podstatě nemůžete si vybírat, jako, že, nebo se chlubit tím, že jste měl víc než ostatní, to prostě není ve vaší... Pilot může mít smůlu a může být jediný na základně celý za celou kariéru, nebude mít ostrý start, přestože kolegové budou mít stovky. Takový tam snad jako není, jo? Ale třeba v Estonsku tam jich bylo víc samozřejmě, ale... A říkáš Estonsko, vy taky v rámci spolupráce děláte zahraniční mise nějaký? V podstatě letka 211 se již po třetí zúčastnila teda air policingu v pobaltských států, který v podstatě nejsou schopní tím, že nemají vlastní letectvo nadzvukový, tak nejsou schopní tady tu roli zastat. Tak se tam střídají státy NATO. 211 letka tam byly teďkon v roce 2019 od září do prosince již po třetí. Po prvý a po druhý to bylo teda v Litvě na letišti Šaulaj. A teď jsme byli v Amari v Estonsku na severu. Pro mě první zkušenost, dělali jsme si tam svoji práci, řekl bych profesionálně, bez emocí. Byli s náma spokojení? Byli s náma spokojení, řekl bych. Nechci, aby to znělo samolibě, ale myslím, že mise byla úspěšná a
ostudu jsme rozhodně neudělali. Oni jsou známí určitý záběry, když to řeknu, nějakých ruských letadel, který se pohybují určitě jako na hranici nějakých vzdušných prostorů. Dá se říct, že to tam je nějaká horká zóna, nebo je to tam frekventovanější místo než jinde? Tak já všeobecně si myslím, že horká zóna je všechno, kde lítá víc letadel, hodně železa ve vzduchu, řekněme letouny dvou protipólů, tak je to potenciální nějaká možnost nějakého konfliktu. Nicméně všichni piloti teda i z naší strany, i z té druhé strany jsou profesionálové a takhle to vnímám, že to bylo i na druhé straně, je neeskalovat jakýkoliv násilí, takže bych řekl, že se chovali všichni profesionálně. Už si tady několikrát zmiňoval, že třeba letadlo neodpovídá a to může být důvod taky ke startu. Já jsem osobně zažil doprovod civilního letadla, kde jsem viděl na křídle Gripen, což jako z pozice pasažéra je hezký zážitek, když nejde o nějakou závažnou věc, když je to vlastně jenom, když to řeknu, slavnostní. Ale pokud se jedná o opravdu jako ostrý zásah, dá se popsat, když to řeknu, co ten pilot má udělat proti tomu letadlu? Ten čestný doprovod v podstatě, to, co jsi asi viděl teda z toho letadla, tak to byl asi vyloženě čestný doprovod. Předpokládám, že letoun Gripen viděl na pravé straně a bylo to právě tak, aby to jednak vypadalo symetricky, aby to mělo tu váhu toho čestného doprovodu. V reálu, když se letí jakoby zakročení nebo k vizuální identifikaci letounu, ať už z důvodu toho, že má ztrátu spojení nebo že má špatně diplomatické povolení třeba, nebo je potřeba zkontrolovat, o jaký letoun se jedná, tak ta procedura vypadá malinko jinak. Tam v podstatě ten druhý letoun, jedná se samozřejmě o dvojici, tak ten druhý letoun se drží vždycky trošku dál, aby v podstatě i takticky byl schopný podporovat toho vedoucího té dvojice, který primárně teda letí opravdu vizuálně zkontrolovat to letadlo, v podstatě se mu je ukázat. Když pominem to, že se bude jednat o mrakovou formaci nebo mrakové podmínky, kdy ten letoun třeba se k němu ani nedostane, ale bude se jednat o VMC, takzvaný, prostě bude to mimo oblačnost, ty letouny na sebe uvidějí, tak ta procedura je taková, že a je to popsaný v podstatě i v předpisech pro každého pilota, kterýmu se tady to může stát, že prostě bude proti němu zakročováno, tak aby se toho nevyděsil, tak jsou popsaný prostě signály, ať už teda jak komunikace, tak i vizuální signály, mávání skříle na kříle těch letadel, aby věděl vlastně, co se mu chce říct. To pak vypadá tak, že opravdu ten letoun toho vedoucího té dvojice, ten Gripen, se snaží vyvolávat to letadlo na mezinárodní nouzové frekvenci, kterou by mělo každý letadlo odposlouchávat, protože se předpokládá, že třeba přeladili špatně, nejsou na té frekvenci té oblasti, kde nemají být v případě toho dopravního letounu. Tak ten vedoucí toho Gripenu se mu prostě ukáže v podstatě na levé straně, tak aby opravdu ten kapitán ho mohl jakoby uvidět. Následně se zase stáhne, začne na něj mluvit. V případě, že teda nedojde ani k navázání po takovémhle zákroku, tak pak v podstatě může dojít i k tomu, že se jenom to letadlo monitoruje, stáhne se dozadu, jak ten vedoucí a ta dvojka v podstatě letí ještě někde třeba 2 míle za ním. A v podstatě jenom monitorujou, co ten letoun dělá. V případě, že takový letoun už pak je třeba na hranicích našeho vzdušního prostoru jako České republiky, tak tam už k němu startuje další hotovost, třeba z Polska, z Německa. Tam si ten letoun předáme a monitorujou ho dál, protože do té doby, než poví, tak se neví vlastně, jaký jeho. Předpokládá se to nejhorší, samozřejmě ten nejhorší scénář. A takhle se tomu jde vlastně jakoby naproti, aby se to vyloučilo. Ten čestný doprovod je v podstatě z taktického hlediska procedura, která je jenom na efekt. Na hezký fotky, aby se udělali. Přesně, přesně tak. Pamatuješ nějaký takovéhle případy? Jsou to jako standardní případy nebo nestandardní? Jsou to častý případy, že se letí třeba ke ztrátě spojení takhle? To jsou, řekl bych, nejčastější. A většinou bych řekl, co jsme tak vypozorovali s kolegama, tak opravdu se jedná o letouny, které letějí dost často, když pominu teda nějaký technické problémy, kterých je, řekl bych, minimálně, tak letějí v podstatě přes území někde třeba z Asie nebo i třeba přes Atlantik a pak pokračují prostě přes ten přehuštěný evropský prostor a může se jednat o přeslechy nebo opravdu prostý zapomenutí přeladit a ta komunikace na tou Evropu je opravdu výrazná. Zase nemám úplně zkušenost ze sedadla toho dopravního pilota, ale samozřejmě přelety s Gripenama i s Alkama,
přes Evropu jsem letěl, takže jako představu mám. Ten provoz na tom rádiu může být tak hustý, že opravdu se v tom člověk ztratí a jedno, že tam v té kabině sedí dva piloti a prostě hold si nevšimnou. Tak to bývají nejčastější ty. Pak samozřejmě primárně jsou vyvolávaní tím řídícím té oblasti na třeba té nouzové frekvenci mezinárodní. Nicméně ani toho si nemusíte všimnout. Jo. Navíc může docházet tomu, že tam třeba jedí v tom letadle. Jsou všechny možné scénáře, jako, které se můžou dít. A máš třeba v hlavě nějaké informace, kde co po Evropě létá, kde co létá různě ve světě, co se týče různých konkurentů, když to řeknu, různých potenciálních nepřátel, jestli si to třeba jako pamatuješ, nebo jestli to jako sleduješ. Pro mě třeba jako pro člověka, co sleduje dopravní letectví, protože já převážně se věnuju dopravním letectví, tak když mi řekneš Avianca, tak já ti řeknu typy letadla třeba, co mají. Jo, když mi řekneš Iberia, já ti vyjmenuju prostě jo, Airbus 340, to máš třeba ještě víc jako koníček navíc. Úplně můj koníček tady to není, nicméně na letce samozřejmě nějaký to tak kolektivní erudovanost v tom kolektivu prostě samozřejmě funguje. Občas máme nějaký přednášky od jakoby zpravodajců, ale ty jsou zaměřený trošku jiným směrem. Nemyslím tak geografickým, ale prostě, že to je účelový třeba ohledně nějakých zbraňových systémů nebo tak, ale co se týče tady toho, tak to je individuální, jsou tam lidi, kteří se v tom vyloženě jako zabývají a odebírají různý magazíny prostě pro fighter piloty a tak dále. A mají to namáklý, samozřejmě asi mám, řekl bych, dobrý vědomí o tom, kde co zhruba lítá, nicméně budou tam i lepší, jako no, a asi... Zkoušet tě z toho nebudu, ne, to doufám. Ještě se pak vrátíme k tvé profesi armádního pilota v rámci nějakých otázek od diváků, ale já skočím teďko na akrobaci, protože ty jsi zároveň i pilotem v akrobatické skupině Flying Bulls. Teď se jmenuje Flying Bulls, protože má hlavního sponzora teda Red Bull, nicméně je to 40 let plus stará skupina, řekl bych, že to je takový český klenot českého letectví. Jeden z mnoha samozřejmě, protože my tady toho máme víc, než si myslíme, nebo víc, než spousta lidí vůbec třeba ví jako, a vnímá, ale já se nebojím vůbec říct, že my jsme jako taková velmoc letecká ve všech ohledech. A tady to je teda jedna z velmi zajímavých skupin, která vznikla teda někdy v těch 60. letech. Začali lítat v podstatě na letounech Zlín, dále přes různé peripetie a různé sponzory. Jsme se dostali teda do fáze, kdy v roce 2000-2001 do toho vstoupil jakoby Red Bull. A v podstatě dá se říct, že si tu skupinu vyhlídl jako opravdu něco, čím by se chtěla prezentovat. A současně se to sešlo s tím, že třeba skupina zrovna jakoby neměla strategického partnera. Takže momentálně teda se jmenujeme Flying Bulls Aerobatic Team a je to prostě odkaz našich předchůdců, teda, kterým patří velký díky a čest a to platí bez výjimky pro všechny. Jak jako vypadá ta skupina? Kolik máte letadel, jaký letadla? Momentálně teda pod Red Bullem, který nám zároveň zakoupil i nový letouny, který vystřídali teda končící z líny 50. Tak lítáme na letounech německé výroby Xtreme R42, což jsou dvoumístní akrobatický speciály a ta skupina se s ním lítá navzdory všem komentářům, že z líny 50 byly lepší. Prostě nějaká náhrada musela přijít a padlo rozhodnutí teda. A nebylo to rozhodnutí ze dne na den, ale opravdu se nad tím jako dumalo dlouho. Tak padlo rozhodnutí na tyto letouny. Jsme čtyři piloti, máme ještě jednoho technika, jednoho manažera, takže celý tým má v podstatě 6 lidí. Pokud není zrovna taková okurková sezona jako teďkon momentálně, tak se dá říct, že lítáme od 25 do 30 vystoupení ročně. No a jak jsi se dostal do té skupiny? Ty jsi byl nějaký solo akrobat předtím ještě? Já jsem byl solo akrobat. A kdy jsi začal s akrobací? S akrobací jsem začal hned teda po skončení základního vojenského výcviku v armádě. Tak jsem pak využil toho, že se dá v podstatě ta praxe převíst a využít jakoby pro získání civilních papírů. A následně jsem začal lítat ve vrchlabí akrobaci na Zlínu 50. Po nějakých třech letech takového
nezávodního lítání jsem v roce 2012 se zúčastnil první závodů a nějaký 3 sezóny jsem se tomu věnoval a pak teda bohužel z toho hlediska, že teď už nemám čas na tu solovou akrobaci, ale já se k tomu vrátím nikdy, tak bohudík teda měl jsem samozřejmě velkou porci štěstí, protože skupina se právě potýkala s tím, že jim chyběl 4. člen. Lítali vlastně jednu sezónu v roce 2015 jenom se 3 letouny a v ten moment já jsem teda byl osloven skupinou, jestli bych s nima nechtěl zkusit trénovat, protože tam samozřejmě těch náhradníků nebo těch potenciálních uchazečů bylo víc. I z historických nějakých statistik, jak říká Míra Krejčí, tak to, což je náš nejstarší člen, lítá napravo s letadlem označeným C, jako Charlie, tak ten říká, že to vychází prostě, že z adeptů, který už nějak, tak jakoby prochází nějakým sejtem, tak z těch třeba projde každý pátý, jako, takže asi to vypadá, že to bude pravda, tady ta statistika, protože i nadále se věnujeme vybírání náhradníkům a opravdu ne každý se na to hodí, respektive ne každý má tak rychlej progres, jak potřebujeme, co se týče toho blízkého lítání. Takže tam u mě se to nějak prostě sešlo, byl jsem ochotný se tomu věnovat, asi jsem na to měl nějaký vlohy, a což samozřejmě za to vděčím armádě, protože skupinové lítání je v podstatě jako denní chleba vojenského pilota, mimo jiný. A díky té akrobaci jsem zase měl nějaké zkušenosti záporným přetížením, s letem letounu na zádech a tak dále, což je taky porce denního chleba tady té skupiny, protože ta se vyznačuje zejména tím, že lítá jakoby hodně invertních prvků, včetně celého tlačeného přemetu a zatáček na zádech, a což není úplně tak běžný v tom akrobatickém skupinovém lítání. Co já vím, tak tady v Čechách žádná jiná podobná skupina taková, myslím, není, která by dělala vlastně podobné prvky. Tady není, ale musím říct, že třeba skupina Follow Me, kterou jistě znáš, tak samozřejmě nelítají akrobaci, ale z hlediska nějaký jako slétanosti skupiny, tak jsou super prostě. Pravda, to musím uznat, ty to mají nalétaný taky pěkně. A ty jsi měl i úspěchy v rámci solo kariéry akrobatický, co já vím. No, měl, ale z mýho pohledu dneska zpětně to ani nestojí za zmínku. Ale jo. V podstatě jediný mezinárodní závody, na kterých jsem byl jako větší, tak byly v Jihoafrické republice v roce 2014. Tam bylo to vlastně první mistrovství světa kategorie Intermediate, což už třeba i pro někoho je taková podřadná kategorie. Nicméně teď momentálně se jednou za čas prostě pořádají, a tenkrát to bylo poprvé mistrovství světa, a tam teda jsem uspěl, řekněme, povinný, myslím, sestavě jsem měl stříbro a celkově jsem byl 4. No. A tam bohužel teda kvůli počasí se nedolítaly ani 3 programy, v podstatě to vyhodnotili po 2, takže to bylo takový k steku. Věřím, že kdyby se lítali tajný, nebo doufal jsem v to, takže bych se mohl ještě jako někam posunout. Ale i tak to bylo pro mě obrovský zrostí učinění a možná i sám sebe jsem překvapil. Cítil jsem se tam v té společnosti jako neúplnej loser. Ty jsi moc skromný. Vy jako akrobatická skupina pravděpodobně žijete z leteckých dnů. Ty jsou letos, dá se říct, pase v rámci té situace, co je ohledně covidu. Co máte v plánu na tenhle rok? Většina našeho programu, který jsme měli naplánovaný, tak se postupně ruší, jak prostě v čase se ukazuje, že to rozvolňování nebude třeba tak úplně rychlý. Během toho se věnujeme tréninku, lovení nějakých náhradníků, výcviku náhradníků, proběhlo nějakým air-to-air focení z letadla prostě. Bude následovat další, prostě máme zajímavý projekty, který chcem nafotit ze země. Ale není to tak, že byste zakonzervovali letadla na rok? Ne, opravdu je potřeba trénovat, protože ty prvky nejsou zas tak jednoduchý opravdu, a když se nelítají prostě, tak člověk ztrácí návyky, a v podstatě, aby člověk udržel tu míru bezpečnosti, tak je potřeba opravdu pořád trénovat, a to platí s lítáním úplně se všemi druhy lítání. Akor takovýhle. A dále teda ještě asi jsme si vymysleli takový zajímavý rekord, že bychom udělali s klukama. A sice, že bychom chtěli zaletět 10 rovných výkrutů v podstatě skupinově. To číslo možná bude větší, možná bude nižší, ale v podstatě těch 10 si dokážeme představit, že je dostatečná výzva.
protože v podstatě těch skupin, které dají jakoby rovnej výkrut, a nebavíme se o sudovém, ale teda opravdu jako rovnej výkrut, kdy v podstatě vedoucí letí rovnej pomalej výkrut a my se ho držíme, tak to je figura, kterou na světě zvládá možná jedna, dvě akrobatické skupiny. Je to výzva. No tak to budu držet palce, aby se to povedlo. Věřím, že mi dáte vědět, až se o to pokusíte, já se na to přijedu podívat. Určitě, rádi. Flying Bulls Aerobatics Team, tak o této skupině si něco řekneme v nějakém z dalších podcastů. Já si pozvu i tví kolegy, a nebo to natočíme u vás. A to si myslím, kdykoliv. Kdykoliv. Já bych ukončil tady tu pasáž a ještě se vrhneme se na otázky od diváků, protože já jsem dal možnost divákům, aby se zeptali na YouTube a na Instagramu tady Honzy. A těch dotazů přišlo asi přes 100, tak já jenom vezmu ty, co byly nejžádanější. Krištof Vrána se ptá, v kolika letech končí armádní piloti? Je tam nějaký strop? Vyloženě strop tam není, ale je to většinou spojený. Ten strop je tak vysoký, jak je vysoká vaše funkce. Takže ptá se konkrétně na Gripena nebo na vojenský pilot prostě všeobecně? Armádní pilot. Armádní pilot. Takže v podstatě v našich podmínkách v České republice je klidně možný, aby lítal i vojenský pilot do 50 let v podstatě. Většinou to jeho lítání je pak spojený jakoby s vyšší funkcí, takže kdo těch vyšších funkcí nedosáhne, tak bych řekl, že tak kolem 45 opouští řady vojenských pilotů. Pak se mu otevírá ještě cesta a možnost třeba jít lítat do centra leteckého výcviku na typ Albatros prostě a školit malý piloty. Takže v podstatě dá se říct, že můžete skončit, až skončí vaše zdravotní kvalifikace. I tak by se to dalo říct. Takže dokud jste schopný lítat, tak vojenský pilot je schopný si udržet proudový typ třeba v centru leteckého výcviku až do vysokého věku, řekněme. Takže a máte tam nějaký takový veterány? Byli tam, jsou tam. Teď nedávno odešel jeden legendární instruktor, který mu bylo snad 60. Martin Šimík se ptá, za prvé, proč se stát pilotem Gripenu a ne dopravním pilotem? Je to o tom, k čemu tíhnete. No, prostě. Jestli chcete lítat a vozit lidi a lítat jenom rovně, anebo jestli chcete být opravdu pilot, který 50% z letů prostě letí na zádech a chce se vystavovat přetížení, plnit zajímavé úkoly a tím vlastně jakoby i prokazovat nějakou službu vlasti, když to tak řeknu. Takže tam musí tam být nějaká porce toho vlastenectví, aby člověk vůbec šel sloužit do armády a pak teprve jako se může stát vojenským pilotem. Jaké byly nějaké zajímavé akce? Zajímavé akce, no tak vrchol snažení každého jako vojenského pilota vycvičeného jsou v podstatě zahraniční cvičení. Takový asi nejznámější, který se našel takový účastní, tak je třeba Tiger Meat. Všeobecně prostě zahraniční cvičení, kdy člověk lítá v jiném prostředí. Zažil jsem cvičení ještě na Alkách, třeba ve slovinských Alpách, na jejich střelnici, která je prostě v horách, schovaná v tak vysokých horách, který u nás v podstatě jakoby nemáme. Jakýkoliv jiný prostředí, kde lítáte, tak je zajímavý. A to právě bývá na těch zahraničních cvičeních. A pak samozřejmě úplný vrchol je nějaký to, řekněme, bojový nasazení. Ať už se jedná teda o ten peacetime air policing, tak prostě je to úplně něco jiného. Karolina Strnadová se ptá, upřednostňují se u této práce spíš muži, případně kolik se u nás v České republice vyskytuje takových hrdinek ve vojenském kokpitu? Ženy rozhodně nejsou z vojenského lítání vynominovány, nicméně ten zájem není tak enormní, ale máme v současné době stále aktivní proudovou pilotku na letounu L-159. Dále jsou v podstatě u každého druhu dalších letectev, ať už dopravního, tak vrtulníkového, také ženy. Takže ta možnost pro ženy, kdyby někoho zajímala dráha vojenské pilotky, tak určitě je to možný. A z vlastní zkušenosti můžu říct, že nijak nestrácejí za pilotama. Tak Dragonov Urbex se ptá, hrozil vám někdy, že se budete muset katapultovat? Zatím ne a jsem za to rád. A doufám, trénujete na to nějak? Trénujeme, máme každý měsíc, máme v podstatě na simulátoru, což je kopie vlastně úplně plnohodnotného kokpitu Gripena, tak máme pravidelnou trenáž v návicích
zaujetí polohy vlastně před katapultáží, protože tam dochází samozřejmě k enormnímu přetížení té vertikální ose člověka a člověk si například nesmí nechat hlavu s bradou spadlou před hrudník, došlo by k zranění krku, takže opravdu jsme cepovaní, aby jsme zaklonili hlavu, aby jsme tahali správně za ty madla, aby jsme si nezranili při té samotné katapultáži nějaký končetiny a každý měsíc jsme v tomto drillovaní. Jsou tam nějaký kolegové, kteří měli nějaké takové zkušenosti? Ano, mám přímo kolegy, spolužáky z ročníku v podstatě, který prodělali katapultáž na letounu L-39. Aktuální další dotaz. Imhotep 33333. Jaká je taková, řekněme, běžná rychlost gripenu, pokud se chcete dostat pouze z místa A do místa B? Předpokládám, nějaká cestovní rychlost by se dalo říct. Tak žádná univerzální není při našem lítání, ale takový průměr, řekl bych, když budu mluvit v rychlosti jako ground speed, to znamená, jak se pohybujeme vůči zemi, tak bych řekl, že to je nějakých třeba 600 km v hodině. A i víc samozřejmě, ale takový průměr nějaký, když se jako přesouváme někam, tak 500-600 km v hodině. A kolik to má nějakou, řekněme, maximálku? Tak samotné omezení letounu Gripen je až jako 2 machy. Maximálka, jako kolik z toho vytáhnu? Kolik jsi z toho vytáhnul maximálně, tak, třeba ty osobně? Já osobně máš nějaký rekord? Nemám ani jsem to jako vyloženě nikdy neskoušel. Nicméně těch 1,4 macha, 1,5 se s tím dá bez problémů letět. Máme tady Astulupus CZE. Jak často se vyhlašuje Tango Scramble? Co je Tango Scramble? Na to jsem částečně tady odpovídal. Tango Scramble je teda jakoby tréninkový vzlet v podstatě. To jsou právě ty 1 až 2 tréninkový lety, který zpravidla míváme během každého dne. 365 dní v roce s výjimkou samozřejmě svátků a dnů nějakého pracovního klidu. Tam jsou nějaké protihlukové omezení, které samozřejmě se snažíme dodržovat, protože nechcem pobuřovat společnost nadměrnou mírou hluku. I tak se to bohužel samozřejmě nikdy stane, za to se omlouvám, ale hold prostě letectvo, když už ho máme, tak musí prostě lítat, no, bohužel. Já jsem si jistý, že naši diváci zcela chápou tuto problematiku a 100% budou podporovat vaše cvičení. To samozřejmě mě těší, ale pro případ, že by to slyšel někdo, nějaký hejter, tak... Tak teď už ví, teď už je chytřejší. Jeníček 498. Jestli se někdy ve stíhačce pozvracel kvůli přetížení? Nikdy. Nikdy. Zatím nikdy. A v nějakým jiném letadle? Taky ne. V žádném letadle jsem se nepozvracel. Ještě řekni, že nejhorší pro tebe je dopravák, když letíš na dovolenou. To ne, ne, ne. Jako zatím opravdu se mi špatně v letadle neudělalo. Takže doufám, že tomu tak bude i nadále. Mám tady další. Radek podtržítko Ludva. Může pilot Gripenu nosit brýle nebo čočky? Může. Samozřejmě, že nejpřísnější, řekněme, nároky na toho pilota jsou při samotném vstupu do armády, tam mu neprojde takřka nic, nebo úplně minimum dioptrií, třeba nějaký čtvrtky. A tak, aby prostě ten pilot byl vybraný jako relativně zdravý a ne už s nějakou, řekněme, vadou, byť to se nejedná o žádnou vadu, která by bránila jakkoliv lítat. Ale hold, je to nastavení tak, že se armáda vybírá jakoby ty nejzdravější kusy. A to si řekl moc pěkně, nejzdravější kusy. Takže do armády prosím jenom nejzdravější kusy. Pak následně ještě může dojít k tomu při samotném výběru vlastně na Gripena, na nadzvukový typ, tak tam vím, že historicky už byli třeba kluci, kteří měli i z Alek třeba předepsaný brýle a povolený normálně z úlezetu nosit normálně do kokpitu. A ani v tom případě při tom výběru na Gripena s tím úlezet neměl problémy, respektive armáda. Já je teda nenosím, takže já nemám brýle, jako jo, ale vím, že tam jsou nějaký kolegové, kteří prostě se nestydějí nosit a vidějí pak dobře a líp než ostatní třeba. Předposlední otázka, ptá se Ed Force One. Jak si tam sakra dojdete na záchod? To je zajímavá otázka. Možná mi ještě řekni, to byla tady taky jedna otázka. Jak dlouho vydrží Gripen ve vzduchu? Je potřeba brát v úvahu, jestli se jedná o let, kdy bude tankovat za letu nebo ne. A když i s tankováním za letu v podstatě je schopný vydržet až 8 hodin bez kontrol oleje a tak dále. Běžný průměr našich letů je cvičných, je hodina až hodina a půl. Případně, když máme víc nádrží, tak to může být třeba 2 hodiny a
za tu dobu, co člověk lítá, tak si vypracuje nějaké svoje rituály a včetně jakoby hydratace a jídla před letem, tak aby zvládnul. Ty 2 hodiny jsou úplně v pohodě. Pán, kdyby se zeptal nějakého plachtaře, jak oni to zvládají, když 10 hodin někde jsou na přeletu, 1000 kilometrů letějí, tak to je i pro mě nepochopitelný. Jo? Nicméně samozřejmě řeší se to různýma mobilníma záchodkama, nebo taky petlahví, nebo taky iglovicovým pitlíkem. V případě teda přeletů jako vojenských letadel, tak jsou normálně na to na letce k dispozici v podstatě jako plíny pro seniory. A máme tady úplně poslední. Jaké peníze bere vojenský pilot? Případně tady, jsou to peníze hezké? To je individuální, co pro koho je hezký, nebo velký, nebo malý. Primárně musím asi říct, a je to asi za většinu kolegů, že tady ta práce se nedá úplně dělat pro peníze. Diplomaticky odpovím, že peníze to jsou hezké a to lítání je úplně nejkrásnější, takže za ty hezký, jenom hezký peníze to krásné lítání stojí. Jasně. Já bych tímto ukončil dnešní podcast. Strašně moc bych chtěl poděkovat dnešnímu hostu. Byl jim kapitán Jan Tvrdík z 211. taktické letky z Čáslavy a zároveň akrobat, ty lítáš jako označení Delta na slotu. Takže Honzo, díky moc, že jsi udělal čas a že jsi přišel nám povyprávět. Moc rádo se stalo, děkuju za všechny dotazy od diváků, od tebe. Každopádně, pokud budete mít nějaký další dotazy na Honzu, respektive pokud budete mít nějaký dotazy na povolání, ať už vojenského pilota, nebo co se týče akrobacie, tak to napište do komentářů, tak rád vám zodpoví to, co zodpovězeno nebylo. Takže ještě jednou díky moc, Honzo, a já se těším zase u nějakého dalšího leteckého podcastu. Na se stalo, děkuju. Zdravím diváky.